Máme tady etnický výlet od firmy Condor, tradičně. Tohle má být masitý boují španělského stylu. A má to být taktická kompaktní Čepel. Je velmi zajímavý, takový opravdu boují, takový přetažený clip point, sandukanský přetažený clip point, nebo vůbec obecně pirátsky přetažený clip point. A ono to bude asi těma, tím španělským vlivem, protože oni jak jeden čas vládli všem mořím, tak ty zbraně jejich byly zřejmě rozšířený. Proto já to mám asi s tím spojený, když moje, můj pojem o tom, jaký zbraně používali piráti, formoval pravděpodobně Hollywood. Takže si musím dát pozor i na, ten, na tenhle vliv. Ten Ale ono to odpovídá. Ne všichni eh, rekvizitáři v Hollywoodu jsou úplně tupí. Myslím si, že tam jsou chlapi, kteří tomu rozumějí. A tím pádem hm, ten vliv může být i docela dobrý. Že, že některé ty, ty věci, které nám vštípily různýma filmama, eh, můžou být celkem pravdivý. Krabička Condor je klasika. Ocel 1075 tloušťka fultangu 5 mm, zakončení kladivem na konci rukojeti. To má společný s modelem Sigrun. Ten jsem ještě v ruce neměl, nevím ani jak vypadá. Rukojeť velmi jednoduchá a velmi pohodlná a příjemná. Mikartová. Akorát, že ten, ta, ta čepel je taková těžší. Samozřejmě převažuje proti rukojeti. Horní ostří je falešný a tohle ostří je tak jako docela hrubě broušený. Ale tam dokonce lehký konvex na té na facetě. To není doménou firmy Condor, že by dělala nějaký extra pěkný výbrusy, podobně jako třeba u, Ant a to nebylo zrovna zvykem. Zajímavé je to zdobení, ale spíš z dálky než zblízka. Ale jinak oni tady píšou, že je to přemostění mezi taktickým nožem a lehkým sekáčkem. A že i přesto by se s ním měli dát dělat drobný práce. S tím celkem souhlasím, že to je takový... Pořád je to nůž, ale už se s ním dá seknout. Asi tak. Kidexový pouzdro s tím výřezem. Jištěný koženým páskem, to je. Dneska jsem točil TOPS, tam to bylo podobně, ale tady kromě toho ještě je kožený závěs a takhle pohyblivý. Kožený závěs, tohle je demontovatelný, tady je normálně na plochý šroubovák nebo na Torx výřez. Ta kombinace kůže a kydexu celkem u kondoru a u TOPSu. Jsou známí. Trošku jiný, takový uh, outdoorový nůž, než jsme tradičně zvyklí.